Ahoj, lidé dobří. Dneska máme pod mrakem. No a já se opět chystám na cestu do Kolína. Zas tam mám nějaké řízení. Ale helejte. Dívejte na nocky toho takovýho rámusu. Chci vám ukázat tu moji zahrádku pod oknem, jak řádí ta zahrádka. Akorát by to chtělo trochu deště, trochu vláhy, kdyby tak spadlo. Podívejte na to, jak to řádí. A tady v té růži se tam tlačí orlíček, ale já ho nebudu trhat. Já mám orlíček ráda, tak uvidíme, jestli oni se spolu snesou. No. Tak to jsem vám ukázala moji zahrádku pod okny. A už se těším, až ty růže začnou kvést. No a tamhle je zastávka. Jdu čekat na autobus. Tak, jsem dorazila do Kolína. Ta stavba tady, ta teda hodně pokročila ta stavba. To jsem zvědavá, až to bude hotový, co to bude, jak to bude. Ale tamhle, tak to už je, se z toho vyklubala střecha na těch sloupech. A to teda vypadá, jako kdyby snad to mělo být zastřešený nástupiště na autobusy. Ale to si teda opravdu jenom domýšlím. No. Uvidíme, až to bude hotový. Co to bude? Ale dlouhatý je to hezky teda. Dlouhatý je to hezky. No tak jo, tak já jdu tamhle. Zase do našeho nákupáku. Tak. To snad nejsem ani sestřičky, ani paní učitelky, ale jestli jsou to určitě. Ne, tady! No. Tak za mého mládí jestli byly zdravotní sestřičky a s dětičkama, které se držely provázku, chodili na procházku ven. No a prosím, nová doba. Jestli už nemají zdravotní sestřičky, jsou to já nevím co, ošetřovatelky, paní učitelky, já nevím, jak to nazvat, ale jít s nima na procházku, s dětičkama do nákupáku, no tak to je vrchol. V mý mysli je to vrchol. Dívejte se venku. Svítí se věčko. Tak to mi hlava nebere. Podívejte na to. Takový krásný den. A kdyby to vzali tadyhle tou zelení pod mostem, tam ani auta nejedou.
A my to jenom pro pěší. A oni jdou do nákupáku. Ach jo. Takže vracím z nákupáku. Tady to vemu na nádraží, tam si dám automatovou kávičku. To já mám hrozně ráda. Já vím, je to zvrhlost, ale já tu automatovou kávičku mám moc ráda. Tak si tam na ní zajdu. No a pak už jenom počkat na autobus. Tak, ještě pohled od nádraží na tu celou stavbu. Teda je to veliký. To zastrašení je přímo až takhle do úhlu, tam je to dlouhatý. A tady je takhle až k nádraží. Tamhle je ten cíp. No. Tak uvidíme, co se z toho vyvrbí. A že svítí sluníčko. Tak ty lavičky, nový, všechny jsou obsazené. Už se nám to pěkně zelená. Mladé lipky, všechno pěkné. A pejťak. Tak, výlet v Kolíně byl úspěšný. Stojím na nástupišti. Čekám na autobus. Co jsem chtěla zařídit, jsem zařídila. A teď už jenom, až přijede dostavník. Už se tu scházíme. Dobrý den. Já nevím, já v tom sluníčku to nevidím, ale možná tam budete. Tak. A tady je ten nákup, co jsem si pořídila. Hroznové vínečko, soudečkový rajčátka, listové těsto, koření do perníčku a nějaký ten rohlík pro synáčka na sváču. A krom toho nákupu ještě další záležitost, to jsem taky vyřídila, takže výlet do Kolína úspěšný. Lidé dobří, mějte se pěkně a ahoj!